No, tak to je... To je docela dost. Miluju matematiku. A to když si vezme, že únor má 28 dní, ty vole, i tak to vyjde na 300 kánutů. To je dost. Tak, kde jsme to včera přestali? Včera jsem se díval, kolik mi zbývá misí, jsem si říkal, ty vole, druhá kapitola, tu už budu skoro na konci druhého aktu. Easy peasy. Jenže hádejte, co jsem nezjistil, moji hoši milovaní. Zjistil jsem, že druhá kapitola má 15 misí. A já mám 6 hotových. A pak tam je akt 3, 4 i 5. Sice ten pátý má jenom jednu misi a třetí má jenom 6, ale i tak, fuck my ass. You're the vigilante. That's a dangerous accusation. Yeah, there's the vigilante voice. It scared the shit out of me the first time I heard it. Listen, got something that might interest somebody like you. Nepovídej. I found out the police are busy putting more guns on the street. What are you talking about? A co když bude přestupný rok, Bráško? Ty vyschne Michal UL. Já si myslím, že kdokoliv, kdo dá 3000 nutů za jedinej den, tak si myslím, že jako... Nějakej ty vole, nějaká vyschlá mícha už ho dávno netrápí. Tobias. Není to fyzicky možné, když má den jen 86 000 sekund. Souhlasím. Já si dám jednu rychlou vedlejší misi a pak už fakt jedu jenom hlavní story chat. I'm sure someone's looking for this car. Vaňavej kanál hodil 50, co to je? Mi dal vlastně odkaz na nějakou fotku. Fibonacci. Ah, tohle to je ono. Schválně za jak dlouho byste to prohráli, OK, chat? Tohle to je Fibonacci February, OK? Takže, prvního jeden nut, druhýho jeden nut, třetího dva nuty, čtvrtýho tři nuty, pátýho už máš 5 nutů, šestýho 8, sedmýho 13 nutů, osmýho už máš 21 nutů, 34 nutů, 55 nutů, no tak to už se špíči, no. Jako týden. Týden je tak nějak vrchol. 21, to už seš jako, to už ani hovno, kámo. To už ani hovno. To už budeš na úrovni satana při hraní nekopary. Kde je to auto, který potřebuju? Píči, jsem moc daleko nedojel. Typický Watch Dogs gameplay ode mě. Pa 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 pa. Ta prdel pozná středově. Ahoj, tenhle model jsem udělal... Unikněte klubu. Unikni, prosím, pěkně. Oh, jdou po mně, jdou po mně. Nazdar, hoši. Ty čuráčku. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, teď jenom musíme odpálit. Oh, pěkný. Dobře, dobře, to máme tyhle. Nějaký parovod tady. Bedničky. Sloupečky. Cokoliv upřímně. Semafor. Kurva. Oni ho projeli úplně bez problému. Tadyhle ten semafor. Pojď. Jeden je v hajzlu. Jsi na venkově. A na venkově jako nejsou semafory nebo něco. Tohle bude perfektní. Dvojitej výbuch. Ještě most. Ne! Za měsíc doslova. Ne! Co jsem to udělal? Dostaňte se na místo určení, už jedu. To je na druhé straně, ale. To je tadyhle dole. Opatrně, aby mě neviděl. Můj rekord je 12, ale pak jsem chodil jak opice a neskutečně mě bolel ten dík. Dobrý, dobrý, nevidí mě, nevidí mě. Schoval jsem se. Myslím, že jsem tady. Opatrně. Ty vole, já jsem dobrý. Viděl jsi tam díl show Jana... Kurva, já jsem bůh. ...mistr světa v nutování. Ani jsem nikoho nezranil. Moje mý kanále, díky za 50, viděl jsi show Jana Krause, kde byl ten mistr světa v nutování? Co? Pánové, naším dalším hostem je pan Marcel Rimmel. Pro onanista. Vícemistr světa v onanii. Tak to jsem neviděl.
samozřejmě. Tak kolik vás bylo jako ve finále, nebo? No, ve finále soutěžilo tam celkem asi 200 lidí. 200 lidí? Čas, to bylo jako podrán? Oba modely na fotce ne, odpoledne. Odpoledne se to stihlo celé. Jo, takhle, za odpoledne se to celý stihlo? No. Pardon, ještě abychom věděli, tak vy jste byl druhý s jakým výsledkem? Já totiž tu disciplínu tak neznám, takže nevím, na co se mám jako ptát přesně. Ale jako, čili byste byl druhý a kolik jste udělal bodů, nebo jak to je? No, já jsem měl čas 6,5 hodiny. 6,5 hodiny? 6,5 hodiny. Čili tak 6,5 hodiny jako co teda 6,5 hodiny? 6,5 hodiny nepřetržité masturbace. Jako takhle, aha. Wow, ty vole, ale jak to ten rozhodčí jako rozsekne? Jakože musíš honit jako takhle rychle, nebo musíš jako jen tak mít ruku na péru a dělat nějaký jako líný pohyby? Ty vole, tohle z toho budou určitě pěkně vágní pravidla. Každopádně, Tai Lung Girl, díky za 50. Bémote, díky za 50, děkuju šéfe. Voňavej kanále, díky za tu pajdičku, Sony, díky taktéž. Belfire, díky za 50. Jste s Terakem nějakej koop? Terak je moc hodný kluk na mě asi. No, Bémote, díky za pajdičku. Jukni na oba modely na fotce, je to celý moje ruční práce. A já bych jako se teď asi nebavil o ruční práci. Na té stránce píšu, že poslední den musíš dát 368 nuci za jednu sekundu. D. Tobias. Už jde, zabít. Obchod se zbraněmi, jasný. Zájem. It's a demon! Už jdu. Pojď sem. Ty hovado. Dělej. A potom mu odpadl penis. Co dělá, on je na tý... CO?! Prosím pěkně, je to 3D tisk Aliena a Doom Slayera. Ubisoft, to je co? No dobře, no. Ten, kdo zvládne úspěšně Fibonacci Februári, tak dokáže uspokojit všechny nymfomanky světana. Jedné chordí. Bugisoft. Dobrý no, moc hezký. Cápek prostě ty vole odlítnul do prdele. Tadyhle si věš, takže bych jí zrovna měl hacknout, když už tady jsem. Otázka je, jak se nahoru dostanu. Co je, jak jsi mi to řekla, ty píčo? Kurva, zase mám reputaci v prdeli. Já jsem nemohl čet, ona na mě byla sprostá. 911, please state the nature of your emergency. Ne, to přeběhnu. Zrnu pryč od toho skenu, nevidíme reputaci. Aha, sorry, já musím na kameru níž. No tak to mě poser. Jdou po mě popos. To dneska jde velice dobře, ten progres, hlavní dílovou linkou. Pane Doom, díky za toho novýho saba, díky šéfe. Vítej tady. Hledám nějakou dobrou hru na Xbox. Si kup Game Pass a máš hnedka velký tučný výběr. Za rozumné peníze. Čauši, jste přijeli pro mě? Kurva, to po mě okamžitě hodili helikoptéru. Hoši jsou ostrý. Bom. Oho, v klidu. Dáme si s nima malou honíčku. Ty kok. Tu helikoptéru musím vyřadit. Hotovo! Tak bacha. Semafor, připravit, BOOM! Ty vole! Jsem tam nahodil přesně sebe. No tak tohle byla dobrá prasárna. Už po mě...
jak to dokážu trefit na takovou dálku. Já nemám nic, já jsem si vyjebal všechnu energii. Nemám žádný nemám baterku v mobilu, jsem v prdeli. Teď musím jet solo. Kurva, jsem doufal, že mě to podrží. Ne, tohle to jsem nechtěl zdvínout. Kdy budu hrát Watch Dogs 2, přečti si FAQ pod streamem a pravidla chatu, budeš to hnedka vědět. Píča. No ve skladě jim asi těžko uteču. Co to PS5 už bylo? Ve čtvrtek. Info je jako vždy v titlu kapsulkem na Instagramu. Přešti ho ještě jednou a budeš hnedka vědět. Čti zmrde, čti! Písmenka, čuráku, ovládáš je? To mi připomíná tu část toho seriálu, jak učí toho Černocha číst, jak vymítá toho Černocha, ne? Jak to je v tom seriálu, jak se jmenuje ten seriál? Tam dropujou ty slova na N. Jak mu odevře tu knížku a čti! A tady tam dropuje to slovo. Boondocks, jo, jasný. V Simpsonovech jako si nepamatuju, že by Homer řval slovo na N. Ale možná si to pamatuju špatně. Tak. Mise je uzamčena, a to jako proč? Vy kurvy, OK, který debil to byl? Tohle je on. To je celý. LOL. Ne, Poldi znova ne! Ty kurvo! Ty jsi takový online zmrt. Dobrý, ještě to můžu vyrušit. Dobrý, ještě jedno vyrušení. OK, teď už jedu opravdu na hlavní dílovou linku. Už se nenechám zlákat. Podle mě máš moc velký account, nechceš dát třeba partičku pokru? Ne, Cartmane, nechci dát, ty vole, pokr. Nechci dát pokr o 100 000, protože když mám 800k, tak vážně nechci dát pokr o 100 litrů. No tak nebudeš snad litovat, prosím, Agre. Počkej, kde je hlavní mise teď? Aha, zpátky na ostrově. Ukáž? To jsi si dělal ty v tiskárně, jo? Ukáž? Barvil si to jej? Nice. Budu tě, Todd Howard tě bude kontaktovat. To je porušení copyrightu. Fast travel je hnedka na tý misi. No vidíš to. Parádička. Ten vetřelec na tý stěně je pěkně cool, no. Spustit misi. Babiččin bulldog, babička má bulldoga. Ty jak podívejte se, jak to se jedenem zajebává, když jede v tadyhle s tom kontejneru. You have what you need. So far, yeah. Okay, look, I understand if you're scared. I'm not scared.
No one asked me to stay. Well, no one asked you to leave. You need to do better than that. Prdel pozná středověk. I could use some help. I could use your help. Like a team? Sure, like a team. You're not used to being a team. No, I'm not. Was that so hard? No. Let's go then. Sure. Sure. Boys, tahle hra vyšla 2 roky po Far Cry 3. Tahle ta typka vypadá trochu jako citra s tím účesem. Tudíž, když si dáte 2 a 2 dohromady, tak vás zradí. All right. Let's dive in and see what we can find. Bum bum bum. Je čas, it's hacker time. Tak kde ho máme? Nelíbí se vám, co při jízdě hraje? Utekla z léčebny, bez domovkyně. Platí bratrovi studium na vysoké školy. OK. Dyslektik. Ale. Boom. O, oh, kur... O, oh, ne! Ale ne... Boom. Podporuje DedSec. Ty vole, Dragunovi, bývalý zaměstnanec loděnice. Expert na evropskou historii. Joink, můj účet nyní. Pravidelně chodí do kostela. Opět moje. Výtah, zavoláme. Zachycený zvukový soubor, děkuji. Co se to tady děje? No tady bijou. Koho já hledám? Kamera ve výtahu, boom, bam, jedem nahoru i s kamerou. Skundy Kraken, díky za 50. Čau, to napadlo mě, že seznamu dohraných her by mohl být jeden seznam, kde by byl abecedně seřazen. Určitě by si ulevil od hromady dotazů. Hele, ty nepotřebuješ mít abecedně seřazený seznam. Dělej! Ty nepotřebuješ mít abecedně seřazený seznam, protože stačí dát prostě Ctrl F nebo F3 a vyhledat hru, kterou chceš, a ono ti to najde v tom seznamu, jestli tam je nebo ne. To je debil, no tak to jsem neviděl. Smrt, to je ti něco? Komu je teda? Zastav to a dělej! Hovno, hovno. Vegetarián. Není mu nic, vole. Kamera. Píše protest songy. Islámofob. Svarta. Ten bude rozlámaný. Co? Bude prdeli? Tak počítaj, kde jdem tam, vole. To je za ty 2 měsíce, co tu plebím. Děkuju, Ludovi, za 500 korun českých, děkuju. Musíme počkat, až tady ten se otočí. Boom, a v tu chvíli to mám, bang. Jsme vevnitř. Ale ty. Dobrý. Jsem vevnitř. Kurva to... Oh! Oni hrajou Far Cry Blood Dragon, ty bezděláci se mají úplně skvěle! To je parádička. Nedávná oběť exekuce. Kamera ATM, postoupil liposukci. Hezký. Don't worry about that. Ty vole, já musím tady tudy má nahoru.
V rodině se objevily mentální poru... Co jí to dělá, ten cápek? Co se to tady děje, kámo? Zajímavé. Stýlneme jim tady audio a jdeme dál. Hej, můžete už skončit? Já se tady snažím hackovat. A nevím, kudy má dál. A, heleme se. Boom. Kamera venku. A potřebujeme dámhle dozadu. Perfektní. A seš moje. Bam. Boom. Bing. Bam. Babam. Aha. Ching, boom. Kurva, to jsem posral teď. Počkej. Takhle. Ty pičo. Tahle ta budova je úplně narvaná těma kamerama. To mě poser. O můj bože. Hackování je skvělá práce. Tak to jo. Prohlášena za mrtvou. Jo, aha. Oběť obchodnou s lidmi. Tady jsou otrokyně. No tak to jo. Ty a tuhle budou si užiju, jestli se pojedou dovnitř. Tady ještě někde musí být nějaká kamera. Ty vole, já nevím, jak se dostanu dál. Možná tady. A tady dáme něco vidět. Jo. Boom. Tady chodí cápek s kamerou. Nebo potřeba, až se otočí a pojede zpátky, pravděpodobně. Tady je slabina, ale to až v tom půjdu. Tohle je totálně narvaná budova. Fakt jako čumím. Mají tady takových kamer. No má je, tohle je dům bez děláků a má víc kamer než banka. Vojtěchu, pomoc mi, před chvílí mě přítelkyně chytla mě máma přítelkyně při sexu. No, no, co se rádila. Kdo tam zase šuká? Tam asi brzo naběhnu s kvérem a vysvětlím jim to. IP address is coming from that room. There's a card reader on it. Shit, to je ono. A, to je on, už je tady. Oranžová vesta. Listen, ain't nobody stole from you, boy. Get your boss on the phone. Yeah, it'll take a few. It'll fucking take a few. Yeah, but get your ass in here. What are you doing with that? I thought I told you. I just thought that you... This shit won't fly. You remember Grandma's bulldog? That ugly little fuck. Fathead. Always came running when you hollered for him, right? But I always kept pissing on the floor, too. Yeah. You know what I'm saying? Yeah. Yeah, Johnny Salieri, vítam vás. Listen, it cost me business. And who do you think's gonna win between you and business? Yeah, Mr. Quinn's on speaker. Quinn je ten starý cápek z holí, který tam ubodal frajera na mým autě. Yep. Quinn. I put you in charge of merchandise and security. Now I find you stole on my guest list. I won't be fleeced, Mr. Iraq. Pan Iraq. See, I think you're confused. This is a business collaboration. Your guests are my guests. Listen, we'll talk this out at the auction. Don't be a stoked, Mr. Iraq. Where I grew up, we shot them between the eyes. Fucking leprechaun can suck my lucky charm. This fucks is stoked. Yo, it's a weasel, man. Good one, good one, Hoshi. Weasel. Hail to the king, baby. Dobrý, Big Smoke to neodnesl.
Hail to the king, baby. Anything else? No. Tohle vypadá jako slušná prdel. I don't see how you could get on the compound. Vystřílíme to tam. Near that room. Even the security locks on the doors are encrypted. To dám. That fat kid, Bedbug, he's gonna go in for me. Just like that. And why should he help us? I'm betting he's one mistake away from a bullet to the head. So when he makes that mistake, I'll be recording. Nothing like blackmail to change someone's tune. Tlouštík bude za mě do budovy, jo? Tak jo. Takže já budu zneužívat lidi s nadváhou. No dobře. Davide, dík za 9 měsíců. Stupid dogu, dík za půl roku. Macíku, dík za novýho. Radioaktivní hovno, dík za 42. Děkuju, chlapci moji. Mise dokončená. Tohle to bylo docela cool, ty vole. Tohle z toho hackování. Takhle projet celý barák. Tohle to se mi líbí. Získám bod dovedností, teďko jich máme 13, počkej, máme nějaký nový, který můžu, expert na brokovnice, proč ne, expert na snajperky, pyrotechnik, množství výbušnin, bla bla bla. Ty tady můžeš řeknout všechno, co máš ve svém vlastním sídlečku. Tak, jde teďko hlavní mise. Musím muset vyběhnout někam ven, aby se mi aktivovala, předpokládám. Se portneme třeba semhle, rychlý přesun není dostupný. Ale no tak. Počkej, kudy má se leze ven vůcud vůbec? Tím kontejnerem. No jo, ale tady... Tady je s tom spíš, tady musí jít ten druhý kontejner. Nahoře byl Playboy. Mysnut Playboy, já už to mám. Tři u Bedbuga, už ho vidím. Je někde. Pa pa pa, skibidi da ta ta, tadyhle je. Perfektní, a tadyhle zrovna je fast travel. Proč stojí poslat zprávu pro předplatné 8 milionů bodů? Hele, jsou krutý časy, no, finanční, co se dá dělat, hele. Psát do sapony módu, to je prostě a jednoduše. No. I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square had all the hallmarks of Aiden Pierce. Are you with Nikki? Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do. Just get her on the phone. No, no. The IP address. Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers. Now you understand why I need your help. Have you found a way in? I'm working on it. Let me talk to Nikki. Was that so painful? Aiden. Hey, we're getting close. You'll be home soon. Podle počtu těch misí pochybuju. This guy talks like you two are friends. We're not friends. Not anymore. Nikki, just don't listen to his bullshit. You afraid he'll give up your secrets? I got no secrets. Seriously, Aiden? You expect me to believe that I'm your sister? Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack? Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack. Well, it sounds worse when you say it like that. Aw, have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are. You know me. Heart on my sleeve. Fun's over, kids. I hope your plan's a good one. Nikki does too. Boom. Tak. Už mě to přesune, nebo jak? Dobrý, jsem tady.
To je teprve na téhle misi. Bráško, já jsem 2 dny hrál poker a dělal jsem vedlejší srandičky, ok? Takže mi nebastí koule, že v open world hře dělám open world activity. Co mám dělat? Máš důležitý visp? Ok, avokádo, co to je? Co to je? OK. Dobře, no. Hail to the king, baby. Mickey Dance. Přepošle mi to Vojto, Forsen Coomer. Já to přepošlu Mášovi, až bude zoufalej. Tohle není práce pro Tyrona, ty tohle je zrovna taková čtvrť. Detroit, motherfucker. Často navštěvuje hranici, střelec. Přespává v autě. No, no. Koukáš. Can't have shit in Detroit. I'm taking a gamble with Ben Bunn. Hail to the king, she's my perfect target. Doesn't have much, has a lot to lose. Easily intimidated. And ambitious, but lazy. Bojí to na kolenou tě, prosím, může vysvětlit Paulovi, že v misi tunelová krysa se mu nemůže vybít baterka Pepega, on si myslí, že se mu vybije a na každém kroku ji vypíná a zapíná znova LULV. Ed Herdin. Čau kamaráde, tady Vietcong expert. Bráško s tou baterkou. Já se nemůžu hejbat. Nemusíš furt blikat. Já jsem se zase. Je neomezená. Neboť v této hře ještě neměli techno. Snad není možný tohleto. Logie, jak udělat omezenou baterii smiley face. Aha. Tak. Běhání pomohlo. Zase se nemůžu hejbat. Zase na druhou stranu, když to bude hrát pod mě, tak to bude zábavnější. Nesmíš mu radit, protože takhle to bude vlastně zábavnější. Najděte vstup do Bedbugova domu. Negramotný! Je mu 40. Pomáhá Deceku. Tak to mi pomůže teďko i s tímhle. Gerolde, tady bůh! Půjč Brandonovi 50 babek. Ne, fakt, půjč mu prachy. Vole, nasrát. Hovno, hovno, vole, nasrát. Počkej, který dům je jeho? Tadyhle si kamera. Který dům je Bedbugův dům? Už dávají reklamy na Last of Us 2 i v televizi. To je hezký. Majitel, tadyhle to je ono. Hele, dneska vyšel launch trailer na Last of Us 2, ale má asi jenom 30 sekund. Cože? Bedbug byl zabit? Co? Jak rychle? Kurva, fix, co mám dělat? On prostě instantně umřel. OK, on je znova mrtvej. Hej, co mám dělat? To je bug? Udíkejte. Udíkejte. Tak. Hodný. Boom. A jedem. Teď určitě všichni utečou. No nic no. Tady se mi to taky bugnulo, je to sračka, musíš to udělat přes kamery. Tak schválně. Já mám tak rád Ubisoft. To je tak skvělá společnost.
Ještě jednou. Kurva. Běž na ulici. Však jsem na ulici. Yeah, motherfucker. You'll be walking down the streets, motherfucker. You'll see devil walking next to me, brother. From another mother. Yeah, I'm a lyrical, spiritual, visual. Yeah, I kill my enemies. I fuck them up in their graves. Tady se to poslalo, tady se mi to taky bugovalo, musíš poslat donate Jirkovi. Chat, co to je za rady? Hej, tak to si ze mě děláš prdel. To mě poser. Já nevím, jako, jak, jako co tady mám udělat. Tady je nějaký problém, že tě on chcípne mnohem dřív, než by měl umřít. A já nevím, co s tím, hoši moji. Tyjo, jak odevřu tady les to? Tak. Teď to vypadá, že to funguje. Zatím. Ta prdel pozná středověk. Herdin ti posílá odpověď. Jo, to bude určitě funny. Ty vole, já nevím, jak to kurva, jak to propojím through tenhle node. Tenhle se musí být takhle, aby to vedlo semhle. Tenhle musí být takhle, takže tady tohle potřebuju. A už to mám, dobrý. Bing, bang, boom. Boom, bim, bam. To je on. Nainstalovat sledovací zařízení, hotovo. Irákův bratranec. It's a job for Bedbug, come, huh? Come on, Grandma. Bedbug doesn't even mean anything. Yeah, it does. It means... Reticuli, ne, díky za pět, gifted sabu, díky moc, šéfe. A bedbug can get into any lady's bed. That's disgusting. Oh, I raised you better than that. Yeah, I'm on my way. I gotta go, Grandma. Love you. Babička ho tady grilluje víc než jakýkoliv gangsta v ulicích. To je tak, když ti naro prostě ztrácíte cíl, hovno. Jsem káru. Díky moc, Redikuli, ne? Tom Radlica, díky za 50, Herdin mi posílá odpověď, copak? Je neomezená, neboť v této hře ještě neměli technologie, jak udělat omezenou baterii usmívající se smajlík. Vojta, ty si myslíš, nebo ty naivky si myslí, že ze všech lidí budu věřit zrovna tobě, ty vole. Ha! Prosím vás. Teď, když Forsen dostává prostě rady v Terrarii nebo v Minecraftu, ale tím, jak je zvyklý, že ho celý chat konstantně trolí, tak ty rady nikdy neudělá. Skvělý, sledovací mise, to mi chybělo. To mi chybělo jako hřebík v prdeli. Jako osina v mým zadku.
know, man. Where's it at? I wanna be a shot caller, dude. Come on. I'll try your ass wherever you wanna go. Always on time, too, B. Never let you down, not even once, son. True. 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 That's why I wanna keep you where you are. Listen, though, for real. You wanna move up? Oh, wow, počkej, kurva, to je gangsta teritorium. Tak, už projíždí tím územím. Nestrácím cíl, v klidu, já ho furt vidím. Dobrý, můžeme pokračovat ve sledování. Hlavně takticky, kurva. Jsem paranoidní jenom, když jsem okolo tebe, bráško. Je, Tony Salieri, vítám vás. Pane Kaktus, díky za novýho saba, děkuju. Je předělaný design Twitche, jo? Jo, já vím, já už to mám předělaný asi 3 týdny. Jestli se to teďko hodilo další vlně lidí. Tak ano, nejsou vidět celkový views kanálu, což je pěkně otravný, musíš to hledat někde na Twitch tracku nebo něco takovýho. A musíš vždycky kliknout na moji ikonu, aby ses dostal ke klipům a dalším srandám. Lul, klipit. To je on. Už vystoupil. Ha! Parkour, bitch! Super roll. Boom. Don't like how it's playing. Locking down the hood. Might as well call the popo yourself. Nah, they don't come out here no more. Not here. Nobody give a shit about this place. It ain't right, man. The way I see it, they gave it to us. It's our shit. We the police now. You have the right to suck tomorrow. Huh? Dobrý, nic netuší. Oh shit! Píča! My to všichni viděli. Chat netuší, že si může nastavit old Twitch, Pepe Love. Aha, to je jak na starém Facebooku, no. OK. Pojď tady semhle. Jsou tady kamery, se kterými bych ho mohl sledovat, abych musel jít přímo za ním, jo. Kurva, Agroš Rock of Ages 3 je tu, víš co má dělat? Už ho vydali? Já myslel, že ho odložili kvůli korona něco. A možná už to vyšlo, no. Bing! To byl přeskok jako svině. Tak, teď budem v klidu. Oh shit, ty jsou další dva. Down in front of his mom. Got the cards? Yeah, B. Then numbers two? Yeah, they in there. What about Iraq's cut? Don't worry about Iraq. Worry about me. Hail to the king, baby. Tak. Máme nahraný audio. Jedeme dále. Můžu nastavit Justin TV design. To je pěkně old school. That's some old school shit. Yo, check it. Big B's on the move. Sup, V's? May I talk to Lil Juice? Lil Juice, můžeme s ním mluvit. Fuck me, man. Making a round? Yep. Kurva, už jde. Potřebujeme mluvit s reperem, malý Juicer. Tak. Kurva, on teď pojede taky tudy, má no to, jak to mě poser. V klidu. Tak, teď bude pokračovat tudy, má. Zasraný sledovací Ubisoft mysle, kurva. Oh shit. Nevadí, to dám. Boom. Bang. Hail to the king, baby. Tada. Pohodička. Úplně v klidu.
Nestrácím cíl. V klidu. Kamery ti pomůžou, ale já mám rád ruční přístup. Got that dough on you? Always. Why? Nah, this gonna cost you. But it's worth it, trust me. Yeah, we'll see about that. We will see about that. Tamhle je další Forsenovo autíčko. Každá lež, kterou řekneme, znamená dluh pro pravdu a dřív nebo později tenhle dluh. Zaplatíme, dělám si prdel 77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 
ain't got much time unless you pay up now, fam. You gonna threaten me? You don't fuck with me, man. You think our rats won't hear about this, man? What's wrong with you? Oh, dude. Už mu roste pravděpodobnost zločinu. Tenhle cápek se jmenuje Rabbit. White Rabbit. This better be good. Look, it's simple. They gonna call you down to the bricks, and then they gonna kill you. That's bullshit, man! Whoa, hey, what are you doing, man? Pomozte Rabbitovi uprchnout. Zdrej! Dobrý, už to dičnu. Čeka, čeka, Slim Shady. Tak, teď zavoláme Rabbitovi a řekneme mu, jestli náhodou nepotřebuje pomoc. Moment, jak se dostanu pryč? Ah, jo, jasný. Rabbite? The guy who just saved your ass. And I can do a lot more if you cooperate. What are the bricks? Look, just get me out of here, man, and I'll tell you. All right, pay attention. Dávej si pozor, kámo. I'm gonna kill that motherfucker bug. Tak, teďko budeš chtít jít semhle. Move ahead. Ty si ho teď kapne. Dobrý. This ain't right. V klidu. Pojď. Sexuálně ho přitahují hudební nástroje. What the fuck? Místní symfonický orchestr. Oh, I'm gonna come! Go. Okay. Stay low. Ha? Do prdele, už po něm jdou. Běž. Píča. Získejte Rabbitův zahozený telefon. Porazil jsem systém 1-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 
Já se potřebuji dostat tomuhle. Tak, co je cihlárna? Nic to nebylo. Máme to? Až tady furt střílej, ty vole, když jim utekl. Byly přivolány posily, opuste oblast. No nic, čas to dičnout. Ale nejdřív si trošku zastřílim. Kurva, mám takový pocit, že už mě zmerčili, dostávám tady zezadu. Kde seš, ty kundo? Odolnej. Vezmu to tudy má a padám. Kuraj, díky za 50, Zemánku, díky za 50, Cool Night, díky za těch 13, Zelí CZ, díky za 2, Fedgec, díky za 50. To jste moje auto? Jo, to je moje chat. Rozhodně se mu nečmajznul, je moje. Soldiers don't mean anything to Iraq, but a weak link is no place in a gang.
I've seen this happen to a few guys. They don't pull their weight and they get torn down hard. But a bedbug can survive it. Joey's got what it takes. Měl jsi nějaký problémy ohledně toho, co se děje na Twitchi? Ne, zatím ne. Jako, díval jsem se na jistou talk show americkou. Ale zatím z toho žádný problém nebyl. Všechno bylo jinak v pořádku. Tak. 8 z 15, akt druhý, jsme za půlkou. Yeah, I mind. You're so predictable. See if I do you a favor again. Actually, you need a favor. Ano. I'm setting up an ambush. I need you to bring me some explosives. Can you do that? Oh, výbušniny, nádhera, to rád slyším. Velký bididi bum bam bum. Oh wait. Yes. You know what? This is great. Yeah, let me round up the boys and I'll meet you there. Ta show byla doslova k posrání. OK, avokádo, už zase tady opravdu začínáš strečovat moje limity. Jestli tady je někdo, kdo může dělat joy vtípečky, tak jsem to já. Nikdo jiný. Moji moderátoři musí být na trošičku vyšším standardu. Ukryt gangu, ne, děkuji. 900 metrů tam dojedu, to nepotřebuji dělat vedlejšáky. Teda fast travel. Bude dneska Warzone? Hele, Warzone nevím, ale budu hrát kotko, protože chci, v 8 ráno se spouští sezóna 4 a já do té doby musím koupit tu Máru. Ještě chci vyhrát level nebo 2. Kdo to právě dropnul? Tier 3 Saba. Jík si hodil 17 měsíců Tier 3 Saba pok čempy do chatu. Díky, bráško. Děkuju. Co víc napsat, jenom, že jsi super. Přesně tak. Moje slova. Tak bych se popsal taktéž. Dal bych si s tebou kodečko, tak jestli budeš ještě vzhůru, Doomre, tak můžem. Ve světě, kde jsem tak sám. Bez pozvánky. Nebyl si pozvaný. Ty krávo, čet, kdo by si koupil zmrzlinu z karavanu, který má takovýhleho creepy klauna se zmrzkou na hlavě. Do píči. Ahoj, Georgie. Hey. Oh, what is that? Come run back and find out. I told you. He's bringing the boys. Ah, Jesus. I thought you meant the explosives. Then I would have said I was bringing the girls. But I brought that too. No, I need some help. I was hoping you could involve these guys in a gangland shooting of some sort. I got a few loose ends I need to tie up, and you know, you do owe me those favors. I don't owe you anything. Like, give me the explosives, something I can carry. Fine. These two nutsacks are some unfinished business from a Gabonese job. You should have seen the way that they tried to take me out. I am driving this beast in a muscle car, right out of the 70s. You know when an automobile accident was still called a fucking car crash? Let's go. Yeah, so these geniuses here think they're gonna ram me off the road with some plastic eco-friendly shit bug. It just makes this weird ping and bounces off into a park van. Here, hold that. Great. Thanks. Můj první donát, jsem rád, že to můžu dát tobě a Gry Blue Trail. So these two idiots are sitting in their car moaning and whining. They're all fucked up. I don't know whether to laugh at them or scream at them. Finally, I just pulled out my 45 and slammed a couple rounds into their fat faces. So that's what I have. You deal with all this for me? No way. We could just do that. Do that. Yeah, it's like a practice round. What do you think, fellas? Practice round? Jordy, I don't need a practice round. No, just let me get a little clearer. Jordy! Fuck. Jordy, ty tlouštíku. Bez pozvánky. Musíme tohle to zničit. Takže, potřebujeme... Kde to dohajzluje? Výbušné zařízení.
Improvizované výbušné zařízení. Výbušné zařízení, blá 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 blá. Bum, je to tam. Nádhera. Absolutní krása. Tak, teď to sami uděláme. Smutné klaunské zvuky. Domestlové, díky za 4 měsíce, kaktus, díky za tu 50, díky za tvoje první dono, doufám, že se tady bavíš, děkuji. Oldmane, díky za nový osoba, vítej tady, čau les. Už jedu, kundy. Jsem tu, co to bylo? Odevři si crafting těch bomb, bude se jí to mega hodit. Jdu se na to podívat. Boom. Mám jenom 2 body, takže bohužel. Tadyhle se crafting těch bomb, to vidím. A ono to stojí jenom 2 body. Kurva, proč to neřekne? A výbušný zařízení. Vyrobit, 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 vyrobit. Hotovo. Najděte záznam z bezpečnostní kamery. Jdu se na to podívat, kamaráde. Jdu tady krásně odevřít okenice, ale... Ty vole, kde by mohl být záznam? Někde nahoře? These motherfuckers, ey? Tamhle to má být, tak kurva. To se mě nezajímá, kde je ten záznam. A. Boom, a jedem. Tak Pavel se zasekl na jednom místě, kde ho pořád zabijí. Aha. You didn't blow yourself up. Not yet. Just trying to figure out where these guys meet so I can have some surprises waiting for them. Ooh, booby traps, fun. Ooh, pastičky. Ooh. Teda, co? Tak, připravte se na přepadení. Máme 2 minuty. La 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 la. Takže dáme jednu tady semle. Dáme něco tady semle. Dáme nějakou srandu tady. To nebude vůbec vidět. Všechno je perfektně krytý. Nikdo nic netuší. Boom. Bam. Kurva, to je moc daleko. Trošku blíž. Perfektní. Tak, kryjte se za výhodné místo. Musíme mít high ground, jako Obi-Wan Kenobi. Jsem ready. Tak, teď chvilku počkáme, máme ještě minutku, než odběhne timer. Dáme si zatím cigár, víte co si dáme? Nedáme si cigárko, dáme si tady... Dáme si zatím cigánka. Mňami. Zaprdel poznáš středověk. Dobrý den, pane. Čau, je schutná rybo, díky za pohledičku. Humiho show, díky za tu 50. Můj